Je potřeba říct, že manželství skutečně je jedna z možných forem soužití muže a ženy. Nicméně domnívám se, že je to forma, která je celospolečensky velmi významná, velmi důležitá. Jak ze statistického, tak i ze stochastického pohledu manželství je svazek, který je daleko pevnější a je to ta nejlepší a nejefektivnější možná forma, i jak se vychovávají děti. Což nesnižuje význam manželství ani u bezdětných párů, které se třeba nerozhodnou osvojit si dítě. Manželství je totiž otázka určitého příslibu, určitého slibu, určitého dání ruky na to, že spolu budeme, pokud nás smrt nerozdělí. A zároveň, což se nevždycky povede samozřejmě, nicméně také je to určité vyjádření vůle, že budeme ochotní obět, že se budeme ochotní omezit díky tomu druhému. Takže když jeden moudrý člověk před mnoha lety, že řekl rodina, to myslíte ten uchvalec lidí, kteří se občas potkají, někdy si udělají děti a pak se zase rozejdou, tak to je přesně to, co by manželství být nemělo. Z tohoto hlediska považuji za velmi důležité, aby i stát dělal všechno pro to, ne aby manželství třeba dramaticky zvýhodňoval, ale protože je to jedna z možností. Žijeme ve svobodné společnosti. Na druhou stranu, realita je někdy taková, že manželství je institut, který bývá naopak znevýhodňován proti jiným formám soužití a rozhodně to není realit minulosti. Je pravda, že máme trochu jiné pojetí, než měli v Římě, že instituce i manželství měla nějaký vývoj, nicméně přesto se domnívám, že v tom našem pojetí, jak to známe, je to institut, který je velmi záhodný podporovat ze strany státu a hlavně je nehodno, aby lidé, kteří se do manželství rozhodnou vstoupit a žijí v něm, aby za to byli perzekováni nebo šikanováni. Z tohoto hlediska já jsem připraven a my se snažíme, aby znovu byly některé možnosti podpory manželství zavedeny, protože ten celospolečenský dopad je pozitivní a má svůj smysl. Například bych řekl i politického rozhodnutí progresivní zdanění pro mě není cíle. Progresivní zdanění je pro mě možnost, bez něhož nemá smysl společné zdanění manželů. A problémy společné zdanění manželů, společné sociální pojištění manželů a společný výpočet pro důchod, to jsou věci, které mají smysl a které dávají i váhu a vlastně i protiváhu proti tomu, že někdy je vlastně manželství nebo ti, kteří manželi jsou v podstatě nevýhodě. Tolik snad za mě na úvod.